Trvalo několik let, než jsme zdolali všechna pohoří na Valašsku. Ujeli jsme přitom 908 kilometrů a nastoupali krásných 23 668 metrů. Nejmalebnějšími z nich jsou Bílé Karpaty. Oblé kopce s květnatými orchideovými loukami s překrásnými vyhlídkami na slovenská pohoří jsou jako stvořeny pro fyzicky zdatné cyklisty. Celkem jsme tu pro vás vytvořili 5 tras a navštívili ta nejzajímavější místa, třeba hrad Brumov. Nad poutním místem Provodov ve Vizovických vrších ční kopec Komonec. Kdo na něj vyjede, je borec. Dobili jsme kopec Komonec! Hurá! Pod rozhlednou Doubravkou je kaple svaté Panny Marie Lurdské se zázračnou vodou. Vždyť je to pořád do kopce, pořád jenom tlačíme. To nezvládnu. Ale zvládnej. Hřebenovku z Pindule do Lidečka jsme rozdělili na 2 části a prozkoumali Lačnovské a Čertovy skály. Balatonu v Novém Hrozenkově se lze po pohodové cyklostezce v údolí přiblížit k malebným pulčinským skalám na začátku známé hřebenové trasy po Javornících. Šerklava, 798 metrů nad mořem. Jo, Jsme tady! Kdo nezažil značenou valašskou cyklostezku, sáhne si tady až na dno. A pozor na vlky a medvědy. Dobili jsme Krkostěnu, hurá! Právě jsme dorazili na Malý Javorník. Jestli je tohle malý Javorník, tak nechci vidět ten velký. To je krása. Uhůdka, 880 metrů nad mořem. A teď si dáme místní vyhlášenou delikatesu. Asi nejlepší knedlíky v mém životě mají tady na Kohůtce. Posilněni borůvkovými knedlíky se vydáme dál po hřebeni. Cesta je už méně náročná než na začátku. Pohybujeme se v 1000 metrech nad mořem a po druhém Malém Javorníku vyjedeme konečně na Velký. Celkem má hřebenovka 70 kilometrů a my jsme ji dali na 2krát. A připojili i 3. část, na slovenské straně až do Čadce. První ze 2 okruhů v Hostýnských vrších jsme zahájili u hradu Lukov. Valašské léto nás poctilo všemi druhy počasí. Přes kůrovcovou kalamitu velkého rozsahu tu stále ještě zbylo dost hustých lesů. Nenajdete tady žádnou souvislou hřebenovku. Cesta je poměrně náročná. Stále z kopce do kopce. Ratibořský, Grůň. A samozřejmě jsme vyjeli i na svatý Hostín. Na druhé straně údolí Vsetínské Bečvy souběžně s hřebenem Javorníků táhnou se Vsetínské Beskydy. Hřebenovka je pohodová a poměrně nenáročná, tedy na valašské poměry. Z Makovského průsmyku kolem rozhledny Čarták vede cesta s krásnými vyhlídkami na Javorníky a Moravskoslezské Beskydy ve výšce 800 až 900 metrů nad mořem přes Benešky, Soláň a Tanečnicu až na Vsadský Cáp. Tak tady rostou, hele, akorát, že je teda
celý ožranej. Kdo by chtěl zkusit valašskou bajkerskou lahůdku, ať se vydá z Ústí u Vsetína po hřebení Javorníků tam a po vrcholcích Vsetínských Beskyd zpět. Celkem 100 kilometrů kamenitých cest. Veřovické vrchy na některých mapách ani nenajdete, přesto je výšlap na další velký Javorník a následný sjezd neskutečným zážitkem. Po pohodlné cestě na úbočí hor se lze dostat k jejich západnímu okraji a vrátit se po náročné hřebenové trase. Holky, máme VKVčko. Nejvyšší ze zdejších hor jsou Moravskoslezské Beskydy. Nahoře na Pustevnách, což je známé poutní místo, se můžete kochat krásnými vyhlídkami ze stezky v korunách stromů. Zamračený Radegast nám ukáže cestu na Radhošť, kde stojí krásná dřevěná kaple svatých Cyrila a Metoděje. Druhý z beskydských okruhů nás od vodní nádrže Šance zavede na Lysou horu, vysokou 1324 metrů. Příjemná široká cesta je sjízdná i pro silniční kola, ale stoupání dá pořádně zabrat. Jo? A pokud si myslíte, že nejlepší borůvkové knedlíky mají na Kohůtce, tak to jste ještě neochutnali ty na Lysé. Karbulák. Tak teď už jen vyjet na Ondřejník, pohlédnout z dálky na majestátní Lysou horu a máme to komplet. Celkem 19 úžasných okruhů valašskou divočinou. Servus!